Hej, tak tahleta hra by měla být remake na hru Flee the Facility. A hnedka takhle ze začátku tady píšou, že chápou, když té hře někdo dá dislike, a jelikož se to může považovat jako kopírování, jakoby Flee the Facility. Nicméně já jsem na to zvědavý, jak to bude vypadat, protože mi to někdo doporučil z vás, takže jsem si řekl, že to natočím, zapal jsem si napojování, protože tu hru absolutně nikdo nehraje, takže si to zahraju s fanouškama. No, tak jsem na to zvědavý. jako musím říct, že hnedka ten spawn je fakt sakra podobný. je to fakt jako hustý remake, no, je to totální kopírka, ale dáme tomu šanci, že jo, tamhle dokonce Krystalkov, což je samozřejmě i ve Flee the Facility, no, tak uvidíme. Byl jsem zvolen jako beast, tam jako chtělo to po mně, jestli souhlasím nebo nesouhlasím, což je jako dobrá věc, to ve Flee the Facility není, sakra i ty zvuky jsou stejný. Počkat, co? OK, dobře. Takže nejsem beast. To mi zatím vůbec nevadí, protože si to chci vyzkoušet za survíka. A spavl jsem se... OK, na nějaké mapě, která je jiná než ve Flee the Facility. A musím říct, že sakra i tady jsou ty počítače mnohem lepší. Takže, no, zatím to vypadá skvěle. Celkově ty textury a všechno vypadá lépe. Technika otevírání dveří je stejná, ale vůbec nevím, jakoby, jak poznám počítač. A sakra, je tady beast. Jo, C-čkem, aha, dobře, C-čkem se skrčím. Zajímavý. No, jsem zvědavý, jak bude fungovat beast. No, mně nezbývá nic jiného, než hledat počítač, takže já jdu hledat počítač. A sakra, ten běh? jako, ten vypadá docela zajímavě, no. Spíš vypadám, jak kdyby se mi strašně chtělo kadit a běžím na záchod. A tamhle beast, OK. On, počkej, on se mě nevšim? By mě zajímalo, jestli tady budu moc nějak trolit třeba toho beasta. Kámo, počkat, co? Já zkusím jít za beastem. Hej, beaste, stůj. Tady jsem. Tady. Hej. Počkej, nemá on nahánět mě? A v jeho blízkosti se náhle zdá, že létat v oblacích se málem dá. Jo, už jsem mě asi všiml. Sakra, ale to C-čko je strašně... Počkat, co? Zdálo se mi to, nebo jsem udělal skluz? No jinak, chtěl jsem říct, že to C-čko je strašně nepraktický. Prostě na to, abych si lehl. Ten shift ve Flee the Facility je stokrát lepší. Počkat, on mě nechal bejt? Ne, už jde pro mě. No, ale zdálo se mi, jak kdybych udělal jakoby skluz, to bylo hustý. Počkat, co, on mě mohl zvednout? Nebo jsem se už zvedl jakoby sám? Proč se buguju? Dobře. No, jo, můžu udělat skluz, fakt, že jo, no tak to je hustý. Tak tohle se mi líbí. A, jde sem beast. Dát ruku na ruku, netřeba za ruku. Zavřu ti dveře, dobrý, super, tohle funguje skvěle. Aha. Já mu zdrhnu. Já jdu najít konečně nějaký ten počítač, protože mě zajímá, jak bude vypadat hackování. A že by? Jasně. Takže takhle vypadá počítač. No, to hackování vypadá úplně stejně, ale tady se to načítá na ty obrazovce. Hej, tak to jo, tak to vypadá hodně suprově. Já si myslím, že Flee the Facility by se mohlo jakoby inspirovat nějakými prvky z téhleté minihry, protože to vypadá dobře. A, jasně, check. Nicméně, dámy a pánové, pokud se vám tohle video bude líbit, tak určitě dejte like. Pokud chcete, abych to třeba natočil s Matesem, tak teď dejte... počkat, co? Ne! Tak teď dejte 1000 lajků do 24 hodin a já to natočím s Matesem a jsem zvědavej, jak se tahle minihra bude líbit Matesovi. Nicméně, tady jsou dva checky, teďka jako na to koukám, takový ten kruhovej a ten line, dobře, tak jo, no, Počkat, tak jich tady je ještě víc. Jasně, aby to nebylo prostě stejný. Hej, tak to je super. To je paráda. Strašně by mě zajímalo, jestli se tomu beastovi ukazuje, kde se hackl počítač. To by mě docela zajímalo. Razáky vypadají stejně. Jo, ale ta mapa jako celkově je hodně dobře zpracovaná. Zbývají dva počítače, jestli tohle číslo teda jsou ty počítače, ale podle mě jo. Tak jo. O, cože? Tak to jo. Tady je normálně klub. Nightclub, wow, tak tahle mapa se mi teda strašně moc líbí, cože, tak to je strašně dobře zpracovaný. Disco, no, tak na diskotéku přišel i týpek, kámo, pojď s náma tancovat, počkat, on nás nevidí? To je slepec, no, týpek tady tancuje, tak já jdu tancovat s ním. Ej, disco, party, oh yeah, let's go. Co pak je tady, kulečník,
Jako ty krása, ta mapa je fakt skvělá. Zajímalo by mě jakoby reálně, kolik je tady map, protože tahle ta vypadá dobře a rád bych se podíval třeba klidně na jinou mapu, jestli teda nějaká jiná mapa. Ale vlastně byla, protože na začátku se volily mapy a byly tam minimálně 3 mapy. Takže jo, map je tady hodně. Tak to si ze mě děláte srandu. Proč je tady... Cože? Tak to je super. Prostě tady v kuchyni... Jo, absolutně, teďka mi úplně vypadlo, jak on se jmenuje. You dirty pig! Ježišmarja, to je prostě ten známý ze zahraničí, ten kuchař, prostě, co, no, to je, nechci říct žádnou blbost, ale prostě myslím si, že většina z vás ho bude znát. Hekujeme, no líbí se mi tady to kafíčko, co tady máme připravený prostě, kdyby náhodou, jo, se tady hekujeme, můžeme se tady ustrknout kafíčka a pokračovat dál. Yes! Nice, teďka mi to třeba nedalo žádnej check, OK, ale máme to. Počkat, zdá se mi to, nebo se z toho hrnce rádoby kouří? Ne, počkat, vrah. Proč tady zkoumám hrnec, sakra? Jo, tak tady už se zdrhá. Bývá už jenom jeden počítač, tak to rychle najdeme a zdrháme. Ne! Hej, ale on je fakt slepej, ten týpek. Čau, kámo, čau, ahoj. Já, počkat, počkat, on chtěl začít hackovat, nebo kámo, jsem tady. Hahaha, potrolen. Ne! Ježišmarja, no tak teďka jsem dostal málem instantní karmu. Proč se sakra za tím lezl, aby se že prošel? Ne, počkej, on tady hlídá ten jeden počítač, mi chceš říct. To není dobrý, že tady hlídá ten jeden počítač. Zavřu a hackuju. Hackuju. Bacha. Ne, sklus. Nice, dobrý, v pohodě. Týpek vůbec neví. Hej, ale já se bojím, že tady už je jenom jeden počítač, to by nebylo úplně dobrý. Já se zkusím podívat někam jinam. Ne, zavři, dobrý, jo, ty krás mala mě chytil. Kámo, tak ty jo, bacha na něj, můžu se tady i někam scho... Cože? Tak to jo. Absolutně netuší frajer. Tak ten dostal dobrou bídu teďka. Ježíš, to bylo tak. Já jsem vlezl do té skřínky a týpek zrovna proběhl, no tak to jo. A on absolutně teďka podle mě nechápe. Confused, úplně. Absolutně. Tady prostě běhá sem a tam, ale dá mě absolutně ho nenapadlo, jakože bych si mohl vlíst tady do skříně. No tak to je super. Tak to je skvělý. Tak to jo. Totální confused. No, já jsem mezi tím samozřejmě zapomněl, kde je ten počítač, takže... Hele, Golon píše, že ten počítač je v půlce. Okej, no to je fajn, ale já bych potřeboval spíš ten počítač najít. Jo, tak jsem idiot a jsem fakt zapomněl, kde je. Tak super, no. Tak teďka budu hledat 3 dny počítač. A tamhle je vrah, takže tam by mohl být ten počítač teoreticky. A nebo vrah taky zapomněl, kde je počítač. To je taky dost možný. Jo, je tady ten počítač a on ho bude kempit bez tak. Cože? Jak tam byl schovaný? Tak teďka jsem byl confused, já on mi to normálně vrátil ten parcha, to si ze mě děláš sradu, ty bastarde. Já jsem si říkal, že tam je schovaný. Totálně confused, ale on kempí ten počítač. Dobrý. Nevím, proč jsem to udělal. Hackuj, yes, už vím, proč jsem to udělal. Sice jsem to samozřejmě udělat nechtěl, ale nice, já jsem se jakoby obětoval a doufám, že mi teďka zachrání. No ale týpek je úplně mimo. O mě ne, v pohodě, nesmí na ní mrazák, pojď, honem, rychle, pojď, honem, nice, a zdrhám. No nicméně, podle mě už teďka můžem zdrhat, že jo, já nevím, jestli se jako, no jo, teďka ale nejí ty dveře, nicméně, týpek mě ztratil, a já zdrhám pryč. Kde je exit, kámo, nevíš, kde je exit, musím najít exit, honem, a zdrháme, tam je exit, honem, rychle, jdu to rychle otevřít. No tahle ta animace, jak točím tím kruhem, ne, to není, no prostě tímhletím, ježišmarja, no, je taky skvělá, jsem chtěl říct. Zdrám! Yes, nice, tak jsme to krásně zvládli. Tak co tady máme za další mapu? Počkat, co? Proč je tady 13 hlasů? Co? What the fuck? Ale okej, jako nevadí mi to, ale what the fuck, tak to někdo jako načítoval prostě, jako ty hlasy, prostě tady není ani tolik hráčů. Ale dobře, tak si zahrajeme obchoďák. Pak tady je klinika a ten nightclub, jas. Teďka bych si klidně za toho bísta zahrál, protože by mi to docela zajímalo a jo, nebudu bíst. Nevadí. Dobře, tak teďka jsme v obchoďáku a už teďka vidím, že ta mapa vypadá dobře. Prostě jako fakt si s tím vyhráli, s těma detailama.
Jakože prostě tohle třeba jako divná mrkev, ale jakože vypadá to fakt superově. Fakt se tady krásně kochám. Já si myslím, že by jako lidi měli dát více šanci téhle minihře. Nicméně tu minihru vám dám do popisu, že abyste ji třeba začali hrát a třeba se chytne. Protože mě to hodně baví. Ale tamhle se pokazil počítač, tak já tam běžím. I když jakoby teoreticky bych tam asi úplně běhat neměl, ale tak čertovem. Mama's Bakery. Tady jsou dodatky. Ježiš, tak co děláte, proč to tak kazíte? A tady je vrah. Tady je vrah. Čau. Já zdrhám. Proč to tak kazej? Pane bože, jako oni nejsou zvyklí totiž. To vypadá tak superově tady. Sakra, úplně bych tam lehlej radši. Počkej, ale měl bych mu pomoct. Měl bych tady pomoct Baconovi. Už to skoro je. Nice, takže první počítač je hotovej a jde se hurá na další. Další je hotovej, zbývají dva, tak to bude asi rychlá akce. Ty krása, ale fakt ta mapa je superová, tady nějaký obchod s oblečením. Jako tohle je fakt super. Ty mapy vypadají úplně eňoňuňo. Tak, už to skoro budeme mít, pokud nepřijde vrah. Ale vypadá to, že jako vrah má docela jako na párku, protože momentálně už jdeme zdrhat a nikoho nechytil. Což jako je docela blbý. A já už tady otevírám exit. Nice. Pojď. Tak tohle byla hodně rychlá hra. Ale tak co no, tak jsme si to zkusili. Ani tu mapu jsem si nestihl asi pořádně projít, ale tak to nevadí. Je tady dokonce nějaký shop, co koukám. Kaš, jasně, inventář, tam nic nemám až. Wow. Wow. Tady toho je hodně. OK, OK. Jo. Teďka jsem otevřel bednu, dobře. Počkej, kde mám nějaký prachy? Jo, tady mám dole kredity, jasně, jasně. 865 kreditů. A tady dokonce šance na bísta, dobře, OK, no. A jedna ta bedna stojí 250. Dobře, dobře. Jo, a tady jsou různý ty bedny, takže bych si koupil nějakou, mám 800, tak bych si koupil nějakou třeba za, no to nemůžu. Můžu za 500, tak já si koupím za 500 třeba dostanu něco dobrýho, ka? Jasně, kladivo, no nic moc teda. Ale aspoň už něco mám, no mám tady nějaký věci. OK, tak já si tady equipnu tohleto kladivo, to vypadá docela dobře. Jo, tak tohle taky vypadá skvěle. OK, zvolili opět tady, jo, chci být beast. Yes, takže zvolili tady opět obchod a já jsem beast, tak jo, konečně si zkusím za toho beasta. Jo, já si tady můžu, cože, tak jsou ty ability, takhle rozděle, nice, runner, stalker, ne, tak to jsem neměl moc času si to pročíst. A mám první osobu takhle krásně, která je trošku zabugovaná, ale nevadí, takže jo, co, tak to vypadá super, jak takhle vidím krásně úplně detailně ty počítače a všechno. A oni už to někde pokazili a nevím kde, jo, tamhle dole. Dobře, dobře, dobře. Tak jo, tak pojďte ke mně, pojďte ke mně. Jsem zvědavý, jak mi to půjde. Tak let's go, let's go. Ok, let's go. Takže já mám teďka toho stalkera, když máčím kvéčko. Což úplně nevím, co znamená, ale dobře, tady už někdo hackuje, takže já ho jdu sejmout. Zdár! Čeká, úplně nevím, jestli ten Bacon je jako bot, nebo, počkat, co? Jak zmizel? Jo, to byl asi nějaký bot. Hello, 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 kamaráde, dobře, tak ty se se mnou budeš takhle rošťančit, jo? Tak jo, tak jo, chceš to, máš to mít. To je zase někdo jiný, ne, snad tohle. Já tady vidím ty stopy, to vypadá hustě, to vypadá hustě. Ha. Kam pak jsi šel? Pak jste, miláčci, no zdrhli mi. Hele, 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 tamhle. Máš no to kvéčko? Tak ho tak, ok, tak ho takhle stolku, ale nevím jako sakra k čemu to je. Mám tě. Tak, Erkem ho grabnu a jdeš do mrazáku, šmejde. Ten je hnedka tady, nebudete mi tady takhle hackovat? Tak to vypadá mega hustě, jak tam jako vyplave. Tak to je super. Já slyším někoho dupat. Ne, že by někdo dupal jako dupal, jak králíci, ale slyším tady někoho. Ahoj. Aha, dobrý, no. Tě tam dám znova, to mi vůbec nevadí. A jdu hnedka pro týpka. Kam běžel vůbec? Kam zmizel? On skočil dolů? Jo, skočil dolů. Dobře. Reky, no. Kam běžel? Mně se líbí strašně, jak tady jsou ty stopy. To je hustý. Tak já jsem fakt ale asi slepý, já fakt jako nevidím. No, musím říct, že za toho bísta to není úplně jednoduchý, protože
Jakoby, já nevím jak to říct, ale jak je kolem ní, je prostě to červený světlo, tak to úplně jako docela všechno splývá a není to úplně příjemný, nicméně tady máme gul... Počkat, co? What? Však, zdálo se mi to, nebo prošel jakoby zavřenýma dveřma, tak to bylo divný. Jo, ty stopy mě tady matou, ale... Ty stopy mě tady hodně matou. Hej, měl bych začít makat, protože... No jo, jako furt mají 4 počítače, ale bojím se, že tu budou totální profíci. Pokazali to dole, paráda, běžím tam. Golone, kamaráde, pojď sem. Tady jsem něco slyšel. Hej. Co? Jak mě potrolil? Dobře no, tak jo. Tak ty to chceš takhle. Hele, tamhle hackli počítač. To není moc dobrá zpráva pro mě. Hej, ale já už bych rád třeba někoho sejmul. Jinak tady to sklo vypadá, že můžu projít a nemůžu projít. No, protože to je sklo, že jo, logicky, ale nice, mám tě. Ale že to strašně splývá. Tak, kam pak tě hodíme? Hodím tě třeba tamhle. Nice, zmrazil jsem týpka. Tak doufám, že umřeš, kamarády. On tady určitě poblíž bude zase někde golon. Nicméně to dupání je hodně dobrý, protože aspoň... přesně jako teďka, uslyším, že tady... dobře. Pavlos umřel. Jak tady dupou, ne? To bude golon tady určitě někde, já to úplně vím, že tady někde je golon. Úplně to vím. Nic neslyším, tady se nic neděje. Halo, kde pak jste? Jo, děje! Sakra, jsem vůbec neviděl. Čau. Co jsi myslel jako? Tak to vůbec, kamarády. Golone, hej. Jo, on je tamhle. Počkej, a proč se tak laguje? Čau. Já vůbec nevím, na co je ten stol, když prostě je to pek ničemu. A mám tě. Nice. Golona mám. A asi jsem teda zabil všechny, protože týpek je v mrazáku. Teďka, když dám golona do mrazáku, tak mám vyhranou hru, podle mě. Nice. GG. Super, tak to bylo skvělý. No, trošku jsem se bál, že to nezvládnu, ale nakonec jsem to zvládl. Nicméně, dámy a pánové, tohle bude všechno z tohle videa. Pokud se vám video líbilo, tak určitě zanechte like a mějte se hezky. Tak jo, zase příště, ahoj.